Jsme žáci 8. ročníku z Odolny vody. Projektu Příběhy našich sousedů se nás zúčastnilo 5. Naše pamětnice se jmenuje Dana Zemanová. Vybrali jsme si, protože nám ji doporučila kulturní komise našeho města. Když jsme paní Zemanovou s tímto projektem oslovili, už ho znala a byla ráda, že může být jeho součástí. Paní Zemanová se narodila 7. ledna 1930 v Dolní Zimoři, okres Mělník. Měla tatínka učitele a do svých 15 let bydlela v budově školy. Vystudovala pedagogickou fakultu Karlovy univerzity a celý život pracovala jako učitelka. Do Odoleny vody se přistěhovala se svým manželem, který začal pracovat v Aeru vodochody a jako zaměstnanec továrny získal byt v Odoleně vodě. Paní Zemanová na zdejší základní škole pracovala až do odchodu do důchodu. A o čem ten náš příběh vlastně je? Paní Zemanová prožila dlouhý život s několika významnými událostmi a dospívání prožila během druhé světové války. Rok 1948 byl důležitým rokem. Tatínek Dany Zemanové byl sociální demokrat. Ten, kdo nebyl pro komunistický režim, tak musel opustit pracovní místo a taky tatínek byl vyhozen z práce a později stavěl silnice. Rok 1968 zažila už jako dospělá žena. Paní Zemanová v této době učila na základní škole. Rok 1989 prožila s velikou radostí. Hlavně vzpomíná na Jakešův proslov na Červeném hrádku, u kterého se všichni radovali, protože věděli, že komunistický režim už padl. Chceme ještě dodat, že jsme si vše v klidu užili, ale mrzí nás, že jsme nemohli jít do Českého rozhlasu a vyzkoušet si tak nahrávání naživo. Na závěr bychom chtěli všem poděkovat za spolupráci, hlavně paní Zemanové. Děkujeme za pozornost.